Dne 26. února 2022 se na Novotného lávce v Praze konala v pořadí již 8. výroční konference Národní demokracie. Předseda strany Adam B. Bartoš v rámci svého projevu delegáty konference seznámil s činností strany v uplynulém období a vyjádřil se ke stanovisku, které strana ohledně situace na Ukrajině vydala na svých webových stránkách. To, co se dneska děje, to má samozřejmě v roce 2014. To mají doma proti. A tehdy jsme vznikali jako strana a tehdy jsme viděli v tom ten potenciál politický, že jako je jedna z mála stran se k tomu budeme vyjadřovat jednoznačně. Dnes vlastně říkáme ty stejné věci, protože jsme v tom konzistentní. My vlastně nemůžeme jinak, vlastně není k tomu ani co jiného říci, protože to všechno, co se dneska děje, jak jsem řekl, je důsledek toho, že se tehdy ty věci nedotáhly do konce. V rámci konference bylo hlasováním delegátů uděleno čestné členství historikovi Milanu Nakonečnému. S rázným projevem vůči současné vládě vystoupila na konferenci členka předsednictva Národní demokracie Alena Drvotová. Když vidíme, jak si nekvalifikovaná, nezpůsobilá vláda, parlament s podvodně získanou 108-čkovou většinou a kariérní paraziti v Senátu osobují právo ujařmit národ a zbídačit ho i ekonomicky, neřešenou inflací, drahotou, energetickou bídou, včera ještě sváděnou na Babiše a dneska na Putina. Jsme svědky situace, kdy nastupuje totalita srovnatelná s pučem 1948. Se zdravicemi na konferenci vystoupili čestný člen Národní demokracie Ladislav Bátora a předsedkyně Středočeské krajské organizace Aliance národních sil Blanka Čejková. S Aliancí národních sil uzavřela Národní demokracie v loňském roce smlouvu o vzájemné spolupráci. Místopředseda Národní demokracie a předseda Spolku národní mládež Jan Sedláček v rámci svého projevu přítomné delegáty pozval na manifestaci za energetickou nezávislost České republiky, kterou téhož dne v odpoledních hodinách pořádal Spolek národní mládež před budovou Evropského domu. Výroční konference plná odhodlání byla završena společnou fotografií.